Nevím, jak jste to sakra mohli dát po 8 měsících. Ano, po 8 měsících. Někteří z vás si říkají, jak jako 8 měsíců, když na videu je první video je tam před 7 měsíci. Dámy a pánové, kdybyste se koukli na datum, tak tam máte, když jsem začal natáčet. Vymazal jsem ty videa, protože jsem si myslel, že budu mít povolení po komentáře. Jo, to jsem celý já. S tím, že dosáhli jsme 20 odběratelů, tak teda 23. Jsem rád, že se to dali takovýhle číslo. Prostě já, když jsem to viděl, jak se to pomalu ty dávali ty odběry, už jsem si myslel, že prostě těch 20 odběratelů nedosáhnu. Ale vy jste to dali a dosáhli jsme 20 odběratelů. Jsem mega moc za to rád, děkuju všem. A dneska teda vám řeknu, co plánuju do budoucna. Teďka si někteří z vás budou říkat, že kopíruju Fishipa. Sorry Fishipe, ale to video mi napadlo taky. A teda, s tím, že vám teda řeknu, že bude Tobišova kuchářka. Ano, nebojte se, nebudu vajíčka, který jsem se teďka náhodou udělal, ale nebojte se, nebudu vajíčka. Bude to třeba něco vánočního, protože za chvilku jsou Vánoce, takže si něco můžete přát. Já nevím, co se mám přát, protože fakt už jakoby mám, nepotřebuju už asi nic, no. To je jedno, s tím, že prostě si něco přijde na Vánoce a to je jedno. Teďka si řeknu, co bude do budoucna. Do budoucna jsem se rozhodl, že do budoucna udělám video, že na Štědrý den ráno, ráno, natočím video z Fortniteu, samozřejmě z čeho jiného, a potom ho zkusím sestříhat co nejrychleji a potom ho dám na YouTube. Takže si nebojte se, bude na Štědrý den nějaký video. Možná i s Fishipem, podle toho, jak bude chtít on. To je jedno, s tím, že dál vám chci říct, že bude, že budu, budou vycházet videa do konce roku, až v lednu, 1. ledna, tak začneme úplně, ale fakt jakože úplně jinak. Nebude to prostě tak, jak si myslíte. Začneme úplně jiný level v roce 2022. S tím, že jsem teda chtěl říct. Budou videa, budou to Tobišovy kuchařky, nebojte se. Budou hodně, teďka bude v prosinci vycházet hodně často videa. S tím počítejte. A my jsme se s Fishipem, nevím, jestli vám to mám říkat, ale jo, řeknu to. Rozhodli jsme se s Fishipem, nebo já jsem mu to řekl, že potřebuji natočit do konce sezóny téhle. Že pamatujete si, jak jsem v minulé sezóně kupoval zbraně exotický prostě k týmkům, aby si mohli prostě mít exotické zbraně zadarmo, jsme jim dávali. Pamatujete si to? Jo, tak jsem se rozhodl, že si našetřím 5000 goldů, ale bacha. Fiship si bude taky muset našetřit 5000 goldů, protože on je teďka hodně na tom špatně s goldama, takže se bude muset fakt... Fishipe, máš na to asi 13 dní ještě, jo, nebo ne 13, pár, jenom dní. A rozhodli jsme se, že budeme dělat jenom only exotické zbraně. Jo, neřeknu jaký, ale prostě to. S tím, že bych chtěl udělat zase nějakou soutěž, uvidím ještě, nevím, jestli budu dělat soutěž. Pamatujete se, jak jsem dělal soutěž s Honzou a s Tomášem, jak jsme soutěžili o skin a samozřejmě vyhrál Honza. No, tak to bych chtěl udělat, ale nevím, jestli to budu dělat v roku, nebo jestli to budu dělat v roku 2021. Nevím, jestli to budu chtít dělat v tomhle roku, možná to budu dělat v roku 2022, uvidíme. S tím, že bych chtěl oznámit všem, že bude 100% nějaký stream, ne v tomto roku nebude, s tím nepočítejte, ale určitě budu dělat nějaký streamy. V tomto roku bych to ještě nedělal,
a počkal bych si na ten další rok. Během příštího roku to bude. A prostě, když máte rádi ty Tobišové kuchařky, tak jsem se nemohl rozhodnout, než udělat Tobišovou kuchařku, ale nebojte se, nebudou to vajíčka, budu dělat i něco jiného, třeba tam pozvu i jednoho hosta, zatím tam nebyl ani jeden, ale to nevadí. A třeba budu dělat i s Fishebem, uvidíme. Bude chtít ven. Samozřejmě jsem se koukal na Fishebovo video, jak tam říkal, že by chtěl jít do Brna s klukama, budeme tam dělat nějaký challenge. Nebojte se lidi, pokusím se tam být taky. Zeptám se a uvidím. Samozřejmě bych chtěl všem poděkovat, kteří mě sledujou a ti, kteří byli na mém videí, což je Fiship, Honza, Honzík a Tomáš. Tohle byli všichni na mém YouTube kanále. Nebo jestli jsem někoho vynechal, tak mi to řekněte. Jo, ještě jednoho Honzu, který byl se mnou v Among Us, ano, to jsem tenkrát měl zlomenou ruku, v Among Us jsme hráli, takže tak, je to už strašně dávno, on tam ani nešel slyšet, to se asi pamatujete. A to už je dlouho, už se teďka nehraje moc spolu, ale jakože jo, někdy se stýkáme někam spolu, jdem, ale to je jedno. S tím, že jsem strašně moc rád ti, kteří mě tady sledují už 8 měsíců a jsem za to mega moc rád. A ještě já vlastně v Granny byl ten Honza, Honza, ano, Honza. Byl přece v té Granny, jak jsem říkal, že hrál v Fortnite. Pokud jste neviděli Granny, tak se na to koukněte. Ano, dámy a pánové, vydal jsem to video, vy si říkáte, že jsem to video vydal. A představte si, že byla pátá sezóna. Byla 15. sezóna, jo. Jsem byla 15. sezóna, takže on hrál u mě, když byla 15. sezóna. Ale dále teda. Budu teďka hodně často vydávat videa, pokusím se, ale byl bych rád. Nebo víte, co byste si přál na Vánoce od vás, aby jsme dosáhli ještě tohodle roku 30 odběratelům. Ale to nevím, jestli dáte, ale bylo by to pěkný, kdybyste mi dali takovýhle dar. Dokonce, když půjdete do informací, asi to tam je, tak jsem tam dal sám, jestli kolik mám odběratelů, už jsme dosáhli 20, tak tam mám vždycky označený, jestli mám těch 30 nebo to. A můj cíl je 100. Přesně tak, 100 je můj cíl a schválně, jak si myslíte, že tenhle kanál ještě vydrží? Podle mě, jakoby, podle toho, až budu starší a starší, tak podle mě to bude hrůza, kouknu se na tohle a budu to asi vymazávat. Ale to fakt jakože dělat nechci. Na tomhle YouTube kanále bych chtěl dosáhnout 100 odběratelů, nevím proč, ale chtěl bych toho dosáhnout, protože Fiship už má 51 a já mám jen 23. Takže by to chtělo, dámy a pánové, to prostě ty odběry sázet. Takže když se koukáš na tohle video, nemáš u mě odběr, tak to hnedka naprav. A musíš to napravit, musíš dát ten odběr. Jestli ho nedáš, tak to nevadí, ale prostě teď se koukáš na tohle video, nemáš u mě odběr, koukáš se rád na mý videa, tak a nemáš u mě odběr, tak ho hnedka tam dej. A pokud mě chceš podpořit, tak dej ten odběr, jo, a like klidně, jestli chceš. Je mi jedno, kolik tady bude lajků a kolik dislajků. Hlavně dej ten odběr. A jo, prostě tak, děkuju za 20 odběratelů, 23 dokonce. A uvidíme. A hrajte to, pamatujete si video s Tomášem, pamatujete si to video? No, s tím Among Us, no, tak já vám teďka řeknu jednu věc, a i zbravku si myslím, že jsem s ním natáčel. Tak vám řeknu jednu věc. On prostě mi chtěl udělat YouTube za 20 odběratelů. Já jsem po něm to nechtěl, ale on to chtěl. A potom, když jsem mu řekl, že už mám 20 odběratelů, tak mi ten odběr zrušil, protože já vím, Tome. Já vím, ty seš línej to dělat. Já to hodně dobře vím, že seš línej to dělat. A tak kvůli tomu mi nemusíš rušit odběr, ne? Zbláznil jsi.
Kvůli tomu mě nemusíš rušit odběr. To je jedno, děkuju všem, kteří mě dali prostě odběr a uvidíme se u dalšího videa, který možná bude zítra, nevím. Takže se mějte. Čau, čau! A na závěr něco pro Fishipa.